Co tohle, kluci? Znám tvoje světy, baby. No jo, to není špatný, ale možná by to chtělo ještě trošku okořenit. Přichází k vám nová spolužačka. Já mám ráda matematiku. A domácí úkoly. A odkaď se strhla? Stop, nechte toho! Začnete sekat latinu, protože prázdniny jsou mrtvý. To přejde. Neky, neruším. Běž do háje. Já ti to chci vysvětlit. Jo? A jak? Přehnali jsme to, nechtěl jsem to tak. Martin, nech toho. Miluju tě. Tak se začne s někým skupu. S Marťanem! Nazvi mě svým a budu znovu pokřtěn. Ale Luka, co to je, prosím vás? Davide, vole, ty hajzle, proč jsi to udělal? Kluci, nechte toho! Dělej, Berto, jdem. Naschle, přijďte zas. Zdrháme, dělej, makej! Oběma uděluji ředitelskou důdku. Revival Klip života. Od června 2018 ve vybraných kinech. Víte co? Při tom pátku rozpustíme to.